Vítejte u podcastu První kolej. Jen málo která značka prosavila Českou republiku ve světě tak, jako plzeňská Škoda. S jejími výrobky se lidé setkávají již více než 160 let. V tomto podcastu se podíváme do zákulisí a ukážeme vám, jak tento přední evropský výrobce vozidel pro městskou a železniční dopravu funguje. Hostem dalšího dílu podcastu První kolej je Jan Mikeš, lean manager skupiny Škoda Transportation. S panem Mikešem probereme, co zahrnuje práce lean manažera, co to je 5S a jaký je důvod pro jeho implementaci, jak funguje systém zlepšování, také třeba proč 5S není žádná složitá metodologie, ale hlavně selský rozum. Tak vážení diváci, posluchači, vítejte u dalšího dílu podcastu První kolej a mým dnešním hostem je Jan Mikeš. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Onzo, vlastně když jsem se připravoval, jak jsem koukal, že vy jste dneska na pozici lean manažera skupiny Škoda Transportation, co to vlastně znamená lead manažer? Možná ať se do toho dostaneme, protože pro mě jako člověka zvenčí to bylo úplně, je to taková pozice, kdy člověk úplně neví, co vlastně děláte. Uh, lean manažer obecně, když teď pomenu to skupiny, tak lean manažer je vlastně člověk, který má na starosti implementaci lean aktivit do společnosti. No, ten, těch lean aktivit je nepřeberná, nepřeberná spousta, a uh, samozřejmě je potřeba si nejdřív říct, jaký z těch lean aktivit uh, implementovat budeme a jaký vůbec pro takový provoz, jako je zrovna třeba škoda transportation nebo naše ceření společnosti, má smysl. Jo, protože je potřeba si uvědomit, že nejsme automotiv, jsme víceméně sériová výroba. Takže uh, touto cestou jsme se vydali vlastně jako první, že jsme si vůbec definovali, definovali jaký ty lean aktivity uh, v těch našich provozech použijeme. Jo, takže následně práce lean manažera je ta, že implementuje tyto aktivity do společnosti a u nás, je, u nás se budeme bavit teda převážně hlavně o 5S a systému vlastně neustálého zlepšování, což u nás je formou zlepšovacích opatření. Takže to jsou aktivity, které aktuálně pro, u, nás, jakoby, u nás ve Škodě Transportation a ve skupině, to znamená v ceřených společnostech, aktuálně probíhají a dějou se. Hmm. Mně přišlo zajímavé, že vy jste tady vlastně už 14 let a prošel jste různýma pozicema, jak jste se dostal až tady k těm lean technikám a 5S a, a tak dále. Hmm. Takže když to vemu od začátku, tak vlastně v roce 2007 při studiích na vysoké škole, tak jsem začal hledat uh, nějakou práci, uh, byl jsem asi na cca třech, čtyřech pohovorech, z toho jeden byl právě ve Škoda Transportation. To vlastně Škodovka sídlila ještě, ještě vzadu v Halách, kde momentálně sídlí technický úsek a bamr. A e, na ten pohovor si, si pamatuju docela živě, protože to byla velká show. Protože tenkrát e, jsem se teda vydal na ten pohovor. Samozřejmě, že jo, košilka, e, rifle. Jo. A tím, že vlastně ve ty haly, ve kterých tady sedíme, tak v tu dobu, v tom roce 2007, byly ve výstavbě, mm. tak tady byl binés, nepořádek, bahno a zrovna, když jsem tady vcházel pátou bránou, nebo tím, co tady tenkrát byla ta brána, tak se spustil neuvěřitelný slejvák. Neuvěřitelně začalo pršet a já samozřejmě v těch 22 letech, nebo kolik mi tenkrát bylo, tak jako v těchto letech nosit dešník bylo prostě trapný. Takže jsem dorazil na ten pohovor, teď jsem tady prošel ještě tím bahnem, takže jsem dorazil na ten pohovor prostě úplně mokrej. Z vlasů mi teklo, z košile mi teklo, prostě po kolena tady z toho bahna mokrej, takže tam jsem zaťukal na, na, tu personální, na, tu personální, kancelář. Takže tam mě teda přivítal tehdejší, tehdejší personalista, no tam mě osušil. <laughs> jo. A vlastně ten pohovor probíhal v tomhle duchu, že vlastně já jsem seděl celý promočený. Takže na to mám takovýhle vzpomínky, ale i přesto teda jsem byl přijat, pláceli jsme si. No a nastoupil jsem původně v tom roce 2007 teda do technologie a měl jsem zastávat pozici konstruktéra přípravků. Tu pozici vlastně jsem zastával, můžu říct, asi měsíc. Jo, a potom přišel vlastně tehdejší ředitel technologie s tím, že se, že se začíná implementovat nový systém investic, vůbec nová logika přípravků a toho všeho. Takže mě požádal, nebo mi oznámil, že by bylo dobré, abych se tímhle směrem jakoby začal zabývat. Takže jsem vlastně z toho konstruktéra přípravku postupně přešel vlastně na, na tu pozici, kdy jsme řešili majetek, finanční věci ohledně přípravků, investic do technologií a tak dále. Takže byl ze mě vlastně pří, specialista pro přípravky. Následně se k tomu přidaly další investice v podobě slévárenských modelů, slévárenských forem. Takže se začala tato moje funkce ještě ubírat tímhletím směrem, takže jsem se následně stal specialistou pro přípravky a modely. No a když jsme vlastně tohleto všechno ještě s kolegama vlastně z technologie tvořili, tak postupně se začaly dobudovávat tyto, tyto nové haly a teď bylo potřeba je nějak vybavit. To znamená, že ještě spolu s kolegou z technologie jsme začali kresit layouty těch pracovišť a už se nám to zase k téhle aktivitě s přípravkama začalo přidávat i tohle, že jsme vlastně tvořili ty layouty a spolu jsme vybavovali ty pracoviště a tak dále, kdy vlastně tady byly jenom, jenom prázdný haly a my jsme na zem kreslili křídou, kde co přijde, kde přijdou stroje, kde přijdou otáčedla. Takže to bylo super, jako to mě začalo bavit se orientovat už i na tyhle ty věci, kdy jsem se k tomu dostal a tím, že jsme tenkrát v technologii byli vlastně jenom dva, kdo tenkrát kreslil v Autokedu tak jsme se tomu věnovali vlastně čím dál víc a víc. No takže tady to nějakou chvilku jsme vlastně dělali s kolegou, potom teda už v rámci kanceláři OVP, což je kancelář technologie optimalizace výrobních procesů, mm. tak k to, spolu s těma přípravkama jsem začal právě trošku už i řešit to 5S, protože jakoby pokusy o 5S tady byly, říkám záměrně pokusy, protože to nebylo 5S, jaký, jsme, jaký známe teď, kam jsme se vlastně v té implementaci dostali teď. A byli to vlastně kolegové předtím, kteří se o tu implementaci pokoušeli, potom vlastně kolegové odešli a byl jsem, byl jsem, osloven, jestli bych se nechtěl tomuhle věnovat. A tím, že mě to zlepšování a vlastně ty haly a všechno tohle to jako bavilo hrozně, tak jsem začal postupně tíhnout vlastně k tomu 5 E, začal jsem si sledovat, co to je, nechal jsem se vyškolit, abych opravdu dostal pojem o tom, co to je. No, a tak jsem začal tíhnout směrem k tomuhle. Pak jsem vlastně převzal i ten systém toho zlepšování, takže ze specialisty pro přípravky a modely jsem se stal specialistou pro přípravky a zlepšování, aby už tam někde to zlepšování bylo zakotveno. No, a rozjeli jsme vlastně tu první várku toho pěti S a toho systému zlepšování, o kterém si řekneme teda asi následně. No, a když ty aktivity vzali opravdu spát, a musím říct, že vzali spát hlavně tím, že do, do hry vstoupila PPF jako, jako vlastník kdy opravdu to vedení, jako v těch aktivitách je obrovská potřeba podpory vedení. A to na ze strany té PPFky bylo a novýho vedení. To znamená, že jsme prostě v tomhle to měli zelenou tyhle aktivity tvořit. Takže už jsem opustil přípravky a stal se se mně vlastně procesní inženýr. To znamená, že jsme se zaměřili na procesy a právě na to 5S a zlepšování. No a následně si po roce ty implementace těch pěti S tady ve Škodě Transportation, protože zatím to probíhalo jenom tady, tady u nás, tak jsem byl osloven viceprezidentem pro výrobu, jestli bych tyto aktivity nechtěl převzít i v rámci skupiny a vlastně implementovat je do ceřiných společnostech. Což pro mě byla zase obrovská výzva a obrovský motor prostě ku předu. Jo, protože implementovat to vlastně v jedné firmě už je to tak, tak těžký a náročné to implementovat v jedné firmě, na tož potom vlastně v sedmi firmách, ve kterých implementujeme teď. Takže takhle jsem se postupně dostal až na pozici lean manažera pro skupinu. Že to... Hmm. Mě by možná zajímalo, ještě než se dostaneme k 5S a ke zlepšování Ono to zní tak jako, že vlastně tak jako vždycky přicházely takový malý, uh, malý, křižovatky a malý kroky a člověk si tak jako mohl trošičku vybírat, kam ho to víc stíhne a co ho víc baví. Jak moc to bylo vždycky třeba, že někdo přesně přišel ze zhora a řekl, tak teď budeš dělat tohle, oproti tomu, že prostě člověk si najde v Tý v tom penzu práce, co má, něco, co ho jako baví, tomu se třeba věnuje trošku víc a, a nikdo si toho všimne nebo má sám možnost se tam trošičku víc začít posouvat. Hm. Jak říkám, tím, že ty, ty aktivity jakoby v rámci kanceláře OVP v té technologii narůstaly a vlastně my už jsme byli kancelář optimalizace výrobních procesů. To znamená, že tohle všechno už jsme jakoby nas postupně stejně řešili. Hm. Jo? To znamená, že potom už bylo to, že když přišlo opravdu to 5 a zlepšování, a tím, že teda mě ředitel technologie oslovil, jestli bych nechtěl tomuhle se věnovat, tak mě už postupem času to k tomuhle tíhlo. Takže já jsem byl rád naopak. Jo. Říkám, pro mě vždycky ty změny byly takové jako opravdu hnací motor, který mě posunul jakoby dopředu. Jo? neříkám, že mě ty předchozí, předchozí aktivity a činnosti nebavily, to hmm. chraň Bůh, jo? ale prostě je to, je to zajímavé a teď mě to prostě tíhne už jen vlastně tímhletím směrem. Hmm. tak ono to možná bude poměrně běžný scénář vlastně ve chvíli, kdy firma teď roste, že, samozřejmě objem té práce se třeba bude zvedat, přichází noví lidi, je nutná nějaká větší specializace a že se ten člověk třeba může jako vybrat, tak teď dělám tři věci a nejvíc mě zajímá tohle, tak bych chtěl dělat nejvíc tohle. Hmm. Já si myslím, že asi to tak bude. Jako zase je tady, je tady spousta odborníků a je tady hlavně spousta lidí, kteří můžu říct, že jsou jakoby univerzální. Jo, to znamená, že postupem času ty ty lidi, kteří jsou opravdu srdcaři a jsou tady prostě řadu let, to, že já jsem tady 14 let, prostě není výjimka oproti tomu, že jsou tady kolegové prostě dvakrát, dvakrát tak dlouho. Jo. Hmm. Takže za tu dobu prostě určitě i kolegové a všichni prošli neskutečnou jako proměnou a neskutečným, jak bych to řekl, rozvojem prostě osobním. To znamená potom, když se prostě třeba otevře nějaká pozice nebo je další směr, kterým, kterým to směřovat, tak si myslím, že ty lidi mají na výběr, jako si vybrat a říct si teda, chtěl bych tohle dělat, protože v první řadě člověka musí ta práce bavit, jo. pokud toho nebude bavit, tak asi nemá smysl se dál trápit, jo. Hmm. Je to zajímavý, protože já mám pocit, že možná jako pro člověka zvenku si může myslet, tak jdu tady pracovat v úzovkách do fabriky a, když jsem tady 20 let, tak 20 let dělám to samý a na příkladech vás i dalších lidí je vidět, že to tak vůbec být nemusí a že i v té jedné firmě vlastně furt jsou nové výzvy a furt kam se posouvat. Určitě, jako je, to, je, to, opravdu tak, je, je, tady, mám mraky kolegů, kteří vlastně, já jsem to teda živoucím příkladem, ale mám raky kolegů, kteří začínali na úplně jiný pozici třeba než jsou do posud. Jo, já taky říkám, za těch 14 let, jsme si řekli, jsem prostě toho prošel spoustu a měl jsem opravdu tu možnost se prostě posunout a stylizovat se tam, kam já chci a kam mě to táhne. Uh -huh. Protože samozřejmě, kdybych tu možnost neměl, tak samozřejmě za chvilku člověk ho to přestane bavit nebo se točí furt na jednom místě. No a pak to bohužel končí tím, že ten člověk může odejít, protože prostě není spokojený. Ale já jsem si že ten, ta, ta možnost toho růstu tady prostě je v týžkodovce. Hmm. Ať u nás nebo v společnostech. Super. Možná pojďme se dostat klidně k tomu 5S. Vy mm -hmm. už jste zmínil, že vlastně dřív ty snahy byly něco takového tady implementovat. Pojďme si možná říct, co to jako v úplně tom základu je, protože jste říkal, že dřív bylo 5S trošku něco jiného, než co je dneska 5S. Jakoby úplně od prvopočátku 5S je vlastně. Japonská metoda, a je to pět základních kroků, kterým by se měla řídit každá společnost, vlastně která usiluje o, o produktivní, štíhlou, bezpečnou a čistou výrobu. Uh, kolikrát někoho irituje to slovo, že to je nebo vůbec ten pojem 5S, že to je japonská metoda. Uh, já k tomu úplně takhle nepřistupuju pro mě a mé kolegy, je to uh, selský rozum. Jo, těch S je pět, je to, je to jednoduchý první S vytřídit, druhý S uspořádat, třetí S čistit, čtvrtý S standardizovat, pátý S udržovat. Je to vlastně pět kroků, se kterými se setkáváme úplně v běžném životě. Dá se to namapovat na úplně všechno. Jo, to znamená, že není to žádný know-how, který někdo vymyslel a někam se to snaží implementovat. Jo, je není, to... není to takový takovýto vědecké příručky, které práv... skupina vědců vypozorovala? Ne. Právě navazuje to teda samozřejmě, jako by všechny tyhle lean aktivity navazují na ten Toyota Production System, se kterým, přišla, se kterým přišla Toyota. Ten lean je toho nedílnou součástí, ale ta lean filozofie je vlastně filozofie stavějící na. Na neustálém zlepšování čehokoliv. To znamená, že tím, že ta společnost přijme tu lín filozofii, tak přijme to, že se neustále zlepšuje. A je prostě je pořád co zlepšovat. Neustále. Já, když si potom třeba nevím, poslechnu ten podcast sám, tak potom taky přijdu na to, že bych mohl třeba něco zlepšit. Jo. Jo. A o tom vlastně celý to je. A ten 5S je takový základní stavební kámen, úplný základ toho, jak stavět dál. A říká, myslím si, že v, v těch výrobách, jak, jaký máme my, Šoda Transportation a naše ceřinné firmy, tak ten 5S je opravdu základ, je to opravdu třeba a můžeme na tom stavit dál. Mm -hmm. Pojďte možná trošičku přiblížit třeba možná nějaký první kroky, jo? protože když se to takhle řekne, tak skoro je to přesně na hranici takového selského rozumu a říká se, tak to přece každý ví, to přece každý to takhle dělá. Mm -hmm. Já to uvedu na příkladu takovým obecným, teď vůbec nechci mluvit zatím o, o pracovištích v transportationu nebo kdekoliv jinde, ale vezměme si pro příklad pracoviště, kam prostě, kam prostě vejdete a teď na první pohled prostě je tam neuvěřitelný nepořádek, chaos, bordel. Říkám, když člověk přijede do autoservisu, kde si chce nechat opravit auto, vidí tam prostě na první pohled nepořádek, neorganizovanost, bordel, tak si příště rozmyslí si tam auto dát opravit. To znamená, první krok vlastně toho prvního S je vytřídit. Zase selský rozum. To znamená, přijdeme na pracoviště, teď se na ně komplexně podíváme a odstraníme veškeré položky, co tam nemají co dělat. Žeho, známe známe pro, nebo materiál z ukončených projektů, známe nářadí, který nepotřebujeme, známe věci, které tam nemají co dělat, ať už jsou to osobního charakteru nebo jakýkoliv jiného. A tím, že vlastně ty naše firmy opravdu je to česká firma, takže a není to, není to sériová výroba ve smyslu prostě nějaký linky, kde se šlehají tisíce kusů, takže spíš uh, ty lidi tíhli k tomu, že to byly jejich pracoviště, byl to jakoby jejich druhý domov, mm -hmm. byl to takový druhý jejich obývák a ty pracoviště tomu odpovídali. To znamená, že my nejdřív vlastně v rámci toho prvního S, což třeba konkrétně tady v Transportationu, jako když jsme se do toho pustili, tak trvalo třeba rok, než jsme opravdu mluvím o všech provozech, ne o jednom pracovišti, samozřejmě o všech provozech, tak než jsme to všechno vytřídili, tak opravdu rok jsme poctivě třídili. Jo. Ale je to opravdu o tom, že jdete a otevřete si každou skříň, otevřete si každý pong, každou zásuvku pracovního stolu a prostě prvotní, prvotně jsme to nafotili a teď jsme začali řešit, že jo, co s tím, protože to musíme dostat do nějakého stavu. Jo. Takže to je to první S, pak se ty položky, které už třeba vytřídíme, musí separovat. To znamená, že nemělo by se nám míchat materiál s ostatníma věcma, neměly by se nám vázací prostředky válet v materiálu a tak dále. Takže to je všechno vlastně předmětem to prvního S. Zase je to selský rozum. Jo, když budu mít zabordelený sklep, budu chtít dát nový regály, prostě uspořádat si sklep, tak ho musím nejdřív vyklidit, vytřídit a vyjázet nepotřebné věci. Proto furt mluvím o tom selském rozumu, není to žádný, žádný know žádná věda. To následný S, to druhý je vlastně asi nejsložitější, si myslím, z celý implementace, jo. protože to druhý S je vlastně uspořádat a to znamená, že ty položky, které nám po vytřídění zbyly na tom pracovišti, je potřeba uspořádat. A tady vlastně probíhalo v rámci prototypový, měli jsme tady vytipovanou prototypovou dílnu, elektropředmontáž haly 1521, kde vlastně byl mistr, který opravdu k tomuhle tíhne, tíhnul a tíhne taky, takže tam jsme začali všechno, všechno testovat, začali jsme testovat logiku nářadí, začali jsme testovat logiku materiálu, začali jsme testovat všechny tyhle ty věci. To znamená, tady třeba z hlediska toho uspořádat, tak si myslím, že na Takovouhle českou firmu proběhla, proběhla hodně velká revoluce, třeba ve smyslu nářadí, jo, kdy vlastně zaměstnanci byli do posud zvyklí, že všichni měli nafasováno všechno, měli to někde ve svých kufrech, když prostě ten člověk tady 14 dní nebyl, tak to měl někde schovaný. No a samozřejmě ty haly tomu odpovídali. Bylo potřeba mraky vybavení, když přišel nový člověk, musel se mu dát další skříň na nářadí a tak dále. To znamená, ta logika se ubírá tím, že ty pracoviště jsou teď maximálně univerzální. A vlastně tím, kdybyste se byl podívat v té výrobě, což někdy klidně můžeme, tak vlastně teď tam uvidíte stínové tabule s nářadím, A vlastně na zdech vysí stínová děravá tabule, kde je veškerý vybavení potřebný po ruce, stínová tabule, protože pod každým nářadím je stín. Když mi to nářadí, si někdo veme, nevrátí, svítí mi tam ten stín. Je to lepší na organizaci, je to lepší na kontrolu, je to lepší na to, že lidi nemusí mít vybavení tisíce nářadím, ale prostě na to pracoviště mám namapovaný to nářadí. Mm -hmm. Takže v tomhle si myslím, že ve Škodovce a v, nebo teď už i v ceřiných společnostech jako si myslím, že bude docela je, je revoluce, která se zaplať pánbou si myslím daří. A všechno je to ale o té disciplíně potom. Ale to je jenom zlomek to nářadí. Jinak samozřejmě v rámci toho druhého S nastavujeme úplně všechno. Jo, – jako, jo. Tak, Takže asi řešíte, jako jestli v jakých regálech to je, jestli moc vysoko, nebo moc nízko, nebo moc po ruce, nebo to překáží ničemu jinému. – My vlastně umístíme jakoby ty základní položky a pak se samozřejmě bavíme o ergonomii. Jo. Jo, to znamená, že prostě pokud má být někde kanban plný krabiček, tak aby byl dostupnej. Jo, uspořádání ve skříních, jo, uspořádání vázacích prostředků, řešili jsme… Řešili jsme vlastně třeba, uh, už se spolupracujeme s, se všema odděleníma, to znamená, že s oddělením marketingu jsme řešili uh, problematiku nápojů, jo, kdy nápoje opravdu, když ten člověk se logicky napil, chtěl ho mít po ruce, tak teďkám, že jo, úplně ve vozech při montáži jsme nechtěli, aby se nám to tam všude, všude objevovalo to pití, takže jsme nechávali dělat designový stojany na nápoje, takže si představte vlastně jakoby... <laughs> Drátěnou vinotéku, čemuž jsme dali vlastně záda, záda s logem Škoda, a předek byl vždycky produkt, který se třeba vyrábí více v té lodi. Jo, to znamená, tyhle, tyhle stojany už máme rozmístěný všude po halách, zaměstnanci je mají k dispozici, takže on, když jde do vozu, napije se, vrátí to do stojanu, vlezená nebo demontovat do vozu. Nemá potřebu válet to pití kdekoliv ve voze. A tohle jsou postupní střípky, které prostě se na tom pracovišti všechny řeší. No. Něký je to další S, seši, ať to dojedeme. Do to... <laughs> to, třetí S, to třetí S je čistit a vlastně v rámci toho čistit nastavujeme komplexní plán, plán úklidů těch pracovišť. Zase neříkám, že to předtím nebylo. V nějakým, samozřejmě v nějakém standardu to bylo, ale to 5S má, jak se dostaneme ještě dál v rámci těch dalších S, za úkol to úplně maximálně standardizovat. To znamená, to třetí S je čistit, to znamená, že nastavujeme pravidla úklidu všech hal, ale opravdu pravidla úklidu pracovních ploch, kanceláří, šatén, WC samozřejmě, denních místností, aby jsme to dostali vlastně do stejného standardu. Ty činnosti se staly standardními, no ale v rámci toho třetího S prostě cílíme na, na údržbu technologií, na to, aby ty technologie měly pravidelnou údržbu, byly pravidelně čištěn, pravidelně kontrolovaný, a tohle to všechno potom vlastně zase standardizujeme v rámci toho třetího S. Mm. Následný S je čtvrtý a to je právě to standardizovat. A to je, to je bod, kdy vlastně z těch předchozích S, prvního, druhého a třetího, uděláme ty standardy. To znamená, během třetího S víme, že nám žije prostě druhý S, že nám jede logika nářadí, že máme definovaný přesně pracoviště, že máme definovaný všechno ostatní. No a při tom čtvrtým S to uděláme standardy. To znamená, že někam se píše. tak udělá se karta standardů a pro tohle pracoviště je takovýhle standard nářadí, takovýhle standard chemie, takovýhle standard BOZP. Zmiňuji to záměrně, protože vlastně při tom druhým S také spolupracujeme hodně s manažerem pro BOZP a s manažerkou pro MSO, kterou jste tady měl v podcastu nedávno. Takže všechny tyhle, ty, ze všech těchto, těchto aktivit se následně udělají standardy. No a pak už zbývá jenom to pátý S, který je teda opravdu... Taková třešnička na dortu, a to je udržovat. A to je opravdu to, že ty, ty, udrž ty nastavené standardy je potřeba udržet. A to už je potom o auditování, o sebedisciplíně těch lidí, o kontrole e, mistrů, svých lidí, následně o kontrole vedoucích zaměstnanců, mistrů a tak dále. Protože bez té disciplíny a bez tý, následně bez toho udržení hmm. se bohužel budeme vracet na začátek. Vy jste říkal, že, ten, že to druhý s je skoro nejsložitější. Já teď přemýšlím, jestli je teda složitější to druhý nebo to pátý. Jako to vlastně to správně s těma lidma nastavit, anebo pak teda to kontrola. Jestli ono to jde možná ruku v ruce, mm. že čím líp se to nastaví, tak tím snadnější je možná pak... To druhý S, to je, ano, to se ptáte správně, to druhý S je samozřejmě nejsložitější jakoby pro nás, pro lean manažery, vzhledem k práci s těma lidma a s tím nastavit ten provoz, nastavit to pracoviště. Jo, protože je nejobsáhlejší. Hmm. Ale potom samozřejmě to pátý S je nejdůležitější zase v tom, že pak už bude musít ten tlak a prostě zase ta komunikace vedoucích provozů, mistrů směrem k těm svým lidem. Jo, nesmí, nesmí, nesmíme dovolit to, že ty lidi vlastně přestanou ty, ty nastavené standardy jakoby ctít a nechají, nechají to upadnout, protože potom jakýkoliv restart těchto aktivit už Nepřináší potom ovoce. Hmm. V čem je ten největší zádrhel možná tý implementace? Když se takhle řekneme, proč se to třeba nepovedlo, když jste to dělal tenkrát? A povedlo se to nebo povedlo se to dáhnou mnohem dál až dneska? Je to, vy jste už zmínil jako tu podporu vedení? Ta podpora vedení je v tomhle klíčová. Ne, samozřejmě je to o podpoře vedení, je to o vyžadování disciplíny, je to o investicích. Protože jakmile se dostaneme do druhého S a zjistíme, že máme, teď budu zase mluvit komplexně za celou skupinu, že máme neodpovídající vybavení, co se týče skříní, ponků, že někde jsou opravdu zastaralé ty věci, tak je potřeba samozřejmě udělat plán a počítat s tím, že v rámci toho DRIO S chceme všechny ty provozy sladit. To znamená, jsme skupina, nemůžeme v transportationu vidět stínový tabule, vlastně podle toho logomanuálu modrošedivý vybavení, nový vybavení, a potom přijedeme, použiju třeba Škoda Pars, že jo, kde vlastně léta ty, ty zaměstnanci měli měli původně zastaralé vybavení. Takže už musíme počítat dopředu, že ten Škoda Pars a vlastně všechny ceřený společnosti musíme v tomhle logo manuálu a v tom vybavení držet. To znamená, když vy třeba přijedete na náštěvu do, sem do transportationu, uvidíte nějaký standard na dílně hmm. a na halách, tak byste měl přijet do Škoda Pars a měl byste tam vidět to samý. To samý byste měl vidět ve Škoda Vagonka. Jo. jo. Neboju s, s tím, a to se možná stáváme víc do hloubky. Ty, ty lidi v těch jednotlivých firmách, s tím, že jako, my jsme to tady vždycky dělali takhle. Vy si to ve transportationu dělejte po svým, ale my jsme tady zvyklí, že my si to děláme jinak. <laughs> to je druhá odpověď na tu vaši otázku, jak jste se před předtím. Samozřejmě, ta implementace lehká není, a vlastně to pět staví na třech pilířích základních, který já vnímám. A to je ten první pilíř je komunikace. Druhá je pravidla, druhý pilíř je pravidla a třetí pilíř je disciplína. Samozřejmě, když jsme začali s tou, s tou implementací, tak uh, nebudeme si lhát, byly to těžké chvíle, <laughs> protože opravdu ty, co člověk, to, to identická povaha, každý, každý má svůj názor na věc, proto je potřeba začít s lidmi, který, kteří to vnímají, tyhle ty změny, ale je potřeba jim to zkomunikovat. Je potřeba s nimi mluvit od začátku, že se něco bude dít, když už se to bude dít, proč se to děje, proč se to děje, co z toho budeme mít, co z toho budou mít oni. Takže ty začátky jsou, samozřejmě, když přijdeme na pracoviště, kde pracuje zaměstnanec, dělal tam jeho otec, dělal tam jeho děda, jo, a teď tam přijde někdo, kdo prostě přijde s tím letím a chce jim ty pracoviště najednou měnit, tak ze začátku v těch lide lidech panuje samozřejmě nevole. Takže je potřeba si vytipovat pracoviště, kde s tím člověkem nebo s těma lidma domluva je. No tam začneme v rámci prototypového pracoviště tyhle ty aktivity řešit a oni postupně, a to je vlastně jako přes, přes kopírák, ty lidi postupně okolo, když vidí, že se to vedle na pracovišti na tom prototypovém děje, událo, je ochota investovat, je ochota ty pracoviště měnit, aby byly přehledný, čistý, Organizovaný bezpečný, tak samozřejmě najednou začnou chodit lidi a řeknou, my to chceme taky. A pak už se spustí vlna té implementace, a na to už musíme být zase připravený těma tím rozpočtem a těma investicema, jak jsem říkal před chvílí. Mm -hmm. Takže ty lidi, jako vlastně, pak, když už to vidí v praxi, tak si dovedou představit, že ano, my vlastně chceme pracovat v lépe vybaveném, čistějším prostředí mm -hmm. a tak dále. Je, je to tak. A právě, že ty lidi, nebo často narází, narážím na tu odpověď, jak už jsem zmínil před, před určitou dobou, že ty pokusy opět dnes probíhaly. Probíhaly i v ceřiných společnostech, jo, ale za, za mě to stále byly pokusy. Jo? To znamená, že ty lidi, když jakmile se řekne 5S, tak ty lidi řeknou, no je, čiš, a to už tady bylo, je, a to už tady a znova. Takže teď je potřeba jim říct, prostě ne, máme, máme prostě v zádech silného hráče, který prostě to chce a ty, ty pracoviště chtě nechtě se musí už přiblížit prostě nějakému standardu ve světě, jo? protože všude ve světě samozřejmě tohleto už, zase použiju to slovo, je to standardem, jo. Zase nesrovnávám nás s nějakým automotivem, kde opravdu to je prostě nalinkovaný a to pěté a všechno tam prostě je zmáklý. ale přetváříme prostě české firmy a já si myslím, že se to daří. Máte vy třeba srovnání trošku, jak to vypadá v dalších českých firmách, nebo je to tak, jakože že na západě už to je standardem a teď jako se to posouvá dál na východ, nebo to takhle jednoduchý není? No já si myslím, že české firmy se v této oblasti ještě hodně jako oťukávají. Hmm. Zase mluvím o tom detailu, ve kterém teď jsme my, to znamená, že když jsem, jsem samozřejmě v kontaktu s kolegy lean manažery z ostatních firm, v rámci školení jsem se byl podívat ve velkých firmách, jako je Continental, Barum a tak dále, takže tam samozřejmě už tu filozofii zmáknutou mají. Ale myslím si, že ještě v těch českých firmách obecně je prostor pro tohle. Proto i třeba, když na LinkedIn vlastně dávám různé příspěvky o těch našich aktivitách, aby se to dostalo do ponětí, že se to tady děje, tak je spousta lidí manažerů, spousta kolegů z českých firm, kteří se na mě třeba obracejí a jsme v telefonním kontaktu s tím, jak se nám to tady podařilo rozjet. Jo? A komunikujeme na této úrovni. Takže vnímám to, že opravdu i třeba ta logika toho nářadí je opravdu Něco průkopnického. Samozřejmě zase ne každý mu to musí vyhovovat, ale prostě jednou je daná nějaká strategie, prostě, kterou, kterou chceme jít. No. Uh -huh. Já se teď uvědomuji, že vlastně to, co říkáte, že, že on to je nějaký směr, nějaký princip, ale opravdu asi se dá jít stále do jako většího a většího detailu a ty věci řešit víc a víc. Že? Určitě. Hmm. Jako říkám, od toho se to jmenuje neustále zlepšování. To znamená, že i když nastavíme nějaký pracoviště, Uh, skončí to vlastně, nebo většinou ta implementace druhého S končí oficiálním auditem za účasti vedení výroby i viceprezidenta pro výrobu, hmm. tak uh, tím ale ta práce nekončí. Jo? Tím, že to nastavíme, předáme to a předáme to jakoby do užívání uh, těm, těm lidem, tak samozřejmě dále chodíme na to pracoviště. Říkám, těch, těch S nás následně čeká ještě tři, jo? ale k tomu jsou klíčoví ty zaměstnanci. Jo, my potřebujeme právě tou komunikací přesvědčit ty lidi, aby oni to s náma tvořili, protože když tam přijde Mikeš nebo kdokoliv z kolegů něco tvořit a udělá mu tam sebe lepší stínovou tabuli s nářadím, tak vždycky to bude ta Mikešovo tabule. My potřebujeme, aby ty lidi si to v uvozovkách vymazlili a byli hrdí na to, že to je moje. Jo. Což samozřejmě ve většině případů se to daří, ale říkám, ty, ty lidi jsou individuální, takže... Kde je pak ta hranice? Třeba si ten standard přesně takhle upravit trošku podle sebe, jo? protože zase možná dostáváme se třeba k těm ceřinkám. Je třeba něco, co vám funguje tady, co jste si vypozorovali, pak se to třeba implementuje nikde jinde, a pak občas možná chodí třeba ty lidi a říkají: Hele, tady ten kousek nám úplně nevyhovuje, my bychom to chtěli trošku jinak. Já totiž od začátku. Uh, nejedu tu logiku, že my jsme Škoda Transportation, že jsme matka a to, co, to, co implementujeme tady, já implementuju do všech do ceřených všech firm. To znamená, že ke každé firmě já přistupuju nebo já a celý můj tým přistupujeme individuálně. To znamená, že máme samozřejmě nějakou knihovnu standardů, ze který čerpáme, ale svoji knihovnu standardů má Škoda Pars, svoji knihovnu standardů má Škoda Vagonka, protože konkrétně třeba Škoda Pars je opravárenský závod. Takže to, co implementujeme tady v rámci novovýroby kolejových vozidel, tak úplně nemusí všechno souhlasit nebo být výhodný pro Škoda Pars, jakožto opravárenský závod. Jo, takže proto, proto ten směr jakoby, a ten základní standard, ta vizualizace, ta, ta strategie toho, kudy chceme jít, tak ta je samozřejmě stejná, tu implementujeme stejně, ale pak, když jdeme do detailu na každém tom pracovišti a komunikujeme s těma lidma, vlastně jejich potřeby, protože ve finále jsou to oni, kteří budou na tom pracovišti dělat a vytváří ty hodnoty prostě na té na tý, na tý hale, na tom pracovišti. Takže pak jdeme do většího detailu no a samozřejmě zjišťujeme, že prostě třeba oni, ono by jim, když už budeme v takovém detailu, ono by jim vyhovovalo trošku jiné stupátko, trošku jiný lehátko pod ten vůz. Dobře, tak to řešíme, protože to děláme pro ty lidi, že neděláme to protože se to líbí nám nebo, nebo vedení, ale děláme to v první řadě pro ty lidi, takže jim to musí vyhovovat. A no, oni samozřejmě, ty lidi na oplátku toho, když vidí, že to děláme, máme to tendenci dělat pro ně, no tak samozřejmě už je potom ta komunikace a ta spolupráce úplně o něčem jiném. Hmm. Napadá mě ještě, vy jste zmínil ten systém zlepšování. V čem, nebo jak se to s tím 5S doplňuje? Systém zlepšování, který tady máme nastavený, je systém, nebo tvořili jsme ho, aby byl co nejjednodušší pro zaměstnance, to znamená, že zaměstnanci mají k dispozici Ať už na síti nebo ve výrobě u mistrá mají k dispozici formulář zlepšovacích opatření, kde mají všichni možnost napsat jakýkoliv druh zlepšení, ať už je to zlepšení v oblasti BOZP, v oblasti MS, ať už je to zlepšení v oblasti uh, normy, urychlení práce, produktivity, ergonomie pracoviště. Prostě cokoliv můžou podat. Ten to zlepšovací opatření se následně dostane ke mně, kde já ho zaeviduji a pak máme ustanovenou komisi zlepšovacích opatření, kde mám kolegy ze všech odvětví, kde se vlastně jednou týdně scházíme nad těmi zlepšovacími opatřeními a řešíme ho. První, první část toho přijetí je, že teda se pobavíme o tom, co to je a buď ho přijmeme nebo zamítneme. Těch těch opatření, které zamítáme jako opravdu není moc, protože nechceme ty lidi nemotivovat tím, že ho hned zamítneme a ve finále se ukáže, že sebe menší třeba, nebo co se nám ze začátku nezdá jako dobrý nápad, ve finále realizujeme a je to úspora třeba v řádech deseti tisíců. Takže proběhne to tou komisí tím prvním bodem, že ho přijmeme no a následně probíhá to jeho vlastní řešení. Některé zlepšovací opatření dokážeme vlastně uzavřít hned, když je potřeba, teď řeknu třeba přesunout regál, z bodu A do bodu B kvůli lepší ergonomii nebo zavážení materiálu, tak to je věc, kterou dokážeme udělat během týdne, vyhodnotíme to zlepšovací opatření. Ale pak jsou třeba opatření, které opravdu třeba řešíme i rok, jo, protože je to třeba finanční úspora společnosti a vyčíslujeme vlastně úsporu na bázi buď trvání projektu nebo na bázi jednoho roku. To znamená, i takové zlepšovací opatření máme. Kolik těch opatření třeba dostáváte? Mě zajímalo. Tak za ten, dneska, jsem zrovna dělal, dneska jsem zrovna dělal podklady, to znamená, že za tento rok je 83 zlepšovacích opatření. Mm -hmm. Samozřejmě, teď, teď se hodně projevila, nebo teď už to zase roste, ale bohužel se hodně projevila ta korona, kdy vlastně ta výroba a všechno bylo omezeno. Ale v, v, v před minulým roce jsme měli v rámci toho i třeba 300 zlepšovacích opatření. A hodně jich právě, jak jste se ptal na tu provázanost s tím 5S, tak hodně těch zlepšovacích opatřeních je právě spolu s tím 5S, že někdo vymyslí nějaký držák v rámci uspořádání, třeba nářadí na hale. A všechno to podává a následně na to vlastně obdrží, obdrží od nás ty odměny. Mm -hmm. A ty odměny jsou buď, buď za drobný zlepšovák, je to, je to nějaká drobná odměna, jsou to ve s nějaký věcný dárky s logem Škoda, který docela mezi, teď hodně se rozjeli mezi lidma, kteří jsou tu noví. Takže o ty škodovácký věci mají zájem. No a potom, když je to s finančním přínosem společnosti, to zlepšovací opatření, tak podle tarifní tabulky odměn se mu vyplácí finanční odměna tomu příslušnému zaměstnanci. A předpokládám, že pokud to třeba přijmete, tak se to zase zpátky propise i do těch standardů a třeba něco, co dává Určitě. smysl, tak se zase pak jako už na to bere zřetel, když se, když se. Určitě. Jo, Jak, jo. Jakákoliv změna se zavede, tak co se týče pracoviště, tak tím, že se to vlastně implementuje rovnou na tom pracovišti, tak my tím vlastně měníme trochu i ten standard. Jo? A tím, že my ve fázi čtvrtýho S jakoby takový ty ostrý standardizace teprve budeme, tak teď máme možnost vlastně ty pracoviště přetvořit. Jo? Takže my jsme ukončujeme teď vlastně tu, v tu fázi toho druhého S, kdy ty pracoviště máme nastavený, máme je připravený vlastně na tu produkci, která nás čeká. Z těch pracovišť jsou univerzální pracoviště, je to všechno nastavený, takže by neměl být problém. <laughs> Pane Mikeši, možná ještě na závěr se zeptám, Tohle je hrozně zajímavý téma, vy jste sám říkal, že, že se potkáváte s dalšíma třeba lidma, s dalšíma lead manažerama, kde vy berete jako inspiraci, kam dál se takhle jako profesně posouvat, co novýho, se dovzdělat v práci hmm. a tak dále. Takhle v první řadě ještě bych rád teda řekl, což tady asi nezaznělo a musí to zaznít, tyhle ty všechny aktivity týkající se línu 5S není nikdy o jednotlivci, je to o týmu. To znamená, celé, celé, všechno tohle, co se děje, je o tom týmu, který já mám kolem sebe. Ať už je to kolega tady v transportationu, ať už je to kolega v TVC, kolegyně s kolegou v elektriku, další kolegové ve Škoda Pars, kolega ve Škoda Vagonka, kolega v Transtechu, nově vlastně tím, že transportation nebo do, dokončil vládnutí Ekovy ovládnutí Ekovu, tak uh, začneme řešit vlastně 5S a všechny tyhle aktivity ve Škoda ekova To znamená, všechno je to, všechno je to o tom týmu. A my jako tým obrovsky spolupracujeme a vlastně kdokoliv má jaký nápad, to znamená, když něco přijde ze Škoda Vagonka, tak se o tom celý tým pobavíme a řekneme si, hele, to by bylo dobré implementovat a využít to i ve skupině. Jo? To znamená, nikdy to nejde, jako by z transportationu, jak už jsem říkal, na ty dcery. Vymyslí něco Škoda Pars, Implementujeme to všude, když to má smysl. Jo? Takže opravdu je to, je to ohromně o té tý, týmové práci. A tím, že jsem, můžu říct, že jsme všichni do toho v uvozovkách ujetí a zapálený, tak opravdu hledáme tu inspiraci, posíláme si fotky, prostě jakmile někdo někde objeví něco, tak si to posíláme. A jinak tu inspiraci já čerpám různě. Tím, že opravdu koukám na ty videa, sleduju, jsem v kontaktu s těma kolegama ze zahraničí. A obdržím kolikrát fotky, prostě, kterými třeba řeknou: Ale teď mohli bychom to třeba vyzkoušet u nás. Jo. Hmm. Ale víceméně potom je to o té komunikaci s těma lidma a i z, na tom pracovišti, a i z nich prostě padají takové nápady, kterými potom trošku třeba přetvoříme, nebo kolikrát ani musíme přetvo, přetvořovat, kolikrát je to takový nápad, že si řekne: jako, To je super nápad. A kolikrát mám třeba radost, že nás to nenapadne, jo, ale napadne to toho člověka na tom pracovišti a to je to, kam my to potřebujeme dostat a to je prostě asi pro nás nejvíc. Takže chytrý kolegové jsou nejlepší zdroj inspirace. <laughs> Říkám, je to, je to týmová práce, kdokoliv s čímkoliv přijde, prostě tak, tak, to řešíme. Kam by to o jednotlivci, jako kdybych já teď vlastně zastřešuju skupinu a kdybych měl všechno řešit sám v těch firmách, tak to není reálný. Proto obrovský dík kolegům, který ve skupině a v jednotlivých dceři, jiných společnostech prostě mám. No. Já si myslím, že tohle je výborný záběr. Pane Ikeši, díky moc, že jste si udělal čas a, a trošku dal nahlídnout do toho, jak se k tomu tady přistupuje. Já vím, že my jsme to trošičku už nakousli v předchozích dílech, ale možná jsme to nikdy vlastně neprobrali takhle komplexně, jak vlastně celá ta v úvozovkách metodologie, nebo ten, nebo ten celský rozum a, a, to zavádění pětes funguje. Takže díky moc za, za fajn povídání. Já vám také děkuji, mějte se hezky, ať se daří. Moc děkujeme, že jste doposlouchali tuto epizodu podcastu První kolej. Pokud vás to bavilo a nechtěli byste, aby vám unikly i další epizody, tak se určitě přihlašte k odběru tohoto podcastu tam, kde podcasty posloucháte. Je k dispozici na Spotify, po Podcastech i dalších podcastových platformách. Pro dnešek to je od nás všechno a uslyšíme se zase příště. Naslyšenou.